dámy a páni, Jan Kraus. Děkuji učitě. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, děkuji učitě. Musím říct, já teď sleduju samozřejmě taky dění událostí na Slovensku, tam se stala ta strašná vražda mladého novináře, jeho partnerky, je to hrozný. Vzbudilo to ohromné emoce, proběhla tam rekonstrukce vlády, Robert Fico, premiér, odstoupil. A já najednou čtu v novinách, že v Itálii po volbách zvolili předsedou parlamentu obou komor Roberta Fica. Tam je skutečně Ital, který se jmenuje Robert Fico, je šéfem obou komor parlamentu. Takže se zdá, že to propojení Slovenska a Itálie je daleko větší, než jsem si myslel. Dokonce nevím, jestli Robert Fico ten slovenský existuje, jestli to není jenom jeden, který přejíždí z Itálie na Slovensko a zpátky. Není původem Ital. To by leda co vysvětlovalo. Jinak já jsem dal dneska schválně otázku, vyráběl někdo z vás novičok? Novičok je ta hnusná nervová látka na bázi plynu, která vás vlastně usmrtí a potrávili tím ty dva lidi v Británii. Je to velká aféra, kvůli tomu vyhošťujou evropské země, ruský diplomaty a tak dále. Ale mě zajímala jedna věc. Jednak 8% lidí tvrdí, že ho vyrábělo, protože asi netušili, že ho vyrábět nemohli. A... Nebo jsou to podobní vtipálci jako já. No, protože při výrobě toho plynu by většina lidí zemřela. 71% říká, že ne, což zároveň dávám prezidentovi Milošovi Zemanovi jako svoji pomůcku. On dal pověřit Bezpečnostní informační službu, aby vyšetřila, jestli se to u nás vyrábělo nebo ne. Ale nejvíc mě zajímala skupina moje oblíbená Nevím, která jsem tušil dosáhla tentokrát rekordního čísla 21%. Přátelé, 21% lidí, kteří nevědí, jestli náhodou nevyráběli smrtící nervový plyn, je ukázka toho, že v zemi není všechno v pořádku.